A ovšem, tam u Křešic, když jsem byl z práce, tak tam byla zácpa, nebo spíš nějaká nehoda na kolejích. Takže byly zavřený koleje a mě se nechtělo čekat, tak jsem to otočil a jel jsem přes kopečky a teď jsem se usnul tady, tak schválně si to poznáte. Taková zběžná kontrola, jestli tady někdo neřádí, takže jen tak jako projedu a jedu dál, nic nezničím samozřejmě. Tentokrát tady nikdo není, ani správce, takže jedu dál. Jsou vidět moje obligátní tři kontrolky, nebo nejen moje, ale tohle auta. Říká se jim True Amigos. Znamená to, že čidlo nějakého kola je ubroušený. Vím, že je to čidlo pravého předního kola, protože jsem to měl na diagnostice. Dal jsem tam novej, to se musí koupit úplně celý náboj novej. Tak jsem chtěl ušetřit, koupil jsem nějaký z eBay a vydržel asi 2 metry. Takže teď koupím ten doporučený náboj a schválně, kdo ho vydrží. Jako už jsem to měnil několikrát, teda, no, nebo ne několikrát, ale potřeba po nějakých 3 letech občas se musí vyměnit. No. Takže takhle mě to aspoň upozorní, že ten náboj není úplně v pořádku, že to ložisko dostává už pomalu vůli a bylo by dobré to asi vyměnit. Takže to jsou takové jako peripetie, které teď řeším. Řeším ještě naviják, který jsem minulý rok nejspíš utopil v Chorvatsku, protože přestal fungovat, tak jsem ho rozmontoval a vyteklo z něj asi 2 litry vody. No a je asi dead, asi je totálka. No. Byl úplně zarezlej, úplně jsem to rozejbal, vyčistil všechno, ale netočí se stejnak, takže až zase bude chvilka, tak se zase na ní podívám, no není to nic, žádná tragédie, že bych bez toho třeba nemohl jezdit, takže to není prioritní, ale kouknu na něj, no, za čas, až budu mít náladu a energii. Doufám, že nám to už teď ta korona, ta pandemie dovolí, no, udělat nějaký trial závody. Budou na podzim, no, teď je to tady chráněný, nesmí se dolouží. Je tady, jak se jmenuje, listonoch, to se tady rozmnožuje, proto se tady taky ten trial dělá, jo. Není to jen taková zábava z nudy, ale má to i svoje vyšší poslání. Musíme to rozrejt, stejně jako tohle byl vojenský prostor, tak stejně jako ty tanky, co tady jezdili a rozrejvali to, tak tady se ten listonoch v
v podstatě přežil tady, protože tady bylo to, ty podmínky, bahno, voda, a on to potřebuje. Takže kdyby to tady zarostlo, tak ten listonok už tady není. No. Takže proto v podstatě ty triály existují. Jo. Tak všechno, co jsem vám chtěl říct dneska, to byl jenom takový malilinký vlog, jo? Nic víc, nic míň. Tak čau.